Krásné dobré odpoledne, takže doufám, že když už teď mluvím, takže už mě slyšíte. Pátá hodina nám právě odbyla a to znamená, že začneme i dnešním webinářem. Ten webinář bude trošku zvláštní a bude úplně jiný, než jaké jsem doposud dělala. Já vás zdravím z mlžné Prahy, protože tady v některých hodinách už ani není pomalu vidět za hranice paneláků. A začneme hnedle, abychom vlastně za tu 3/4 hodinu, která nám je vyhrazena, abychom něco stihli a abychom mohli říct, že tento webinář byl proveden tak, jak byl naplánován. Já v průběhu budu samozřejmě sdílet nějaké prezentace, webové stránky a tak. Obávám se, že nebudu úplně stíhat chat, takže kdyby bylo něco důležitého, na co byste chtěli odpovědět, tak určitě zkuste znova do toho chatu napsat. A ten náš webinář by měl trvat 45 minut toho mého povídání. Já se budu snažit reagovat, ale kdyby to nešlo, tak se nezlobte. A potom bude následovat diskuze, takže bude i dost možností se v rámci diskuze na něco zeptat. A to už určitě ten chat budu sledovat výrazněji než v průběhu mého vyprávění. Tak, takže tedy začneme. Ten můj webinář se v tuto chvíli bude věnovat, nebo pro dnešní den vlastně bude věnovat takovým možnostem, jak připravit velmi rychle nějakou 5-minutovou aktivitu pro žáky. Přiznám se, že jsem ho vytvářela s tou vidinou, že byl zařazen do toho kabinetu ICT a informatika. To znamená, že všechno, co uvidíte, tak bude více s informatickými tématy, ale to samozřejmě neznamená, že by nebylo možné to využít samozřejmě i pro další předměty. Takže se nelekejte, když třeba něco nebudete vědět, nebo když vám něco přijde úplně strašné. Tak jak to bude tedy vypadat? My se nejdříve podíváme takovým asi 5-minutovkou na jeden zajímavý model, z kterého i budu vycházet a chtěla bych na něm ukázat, že vlastně ty 5-minutové aktivity se potom následně hodí i do celého toho modelu. A to bude vlastně i gro toho dnešního webináře, to znamená, jak rychle vytvořit 5-minutovou aktivitu. A protože toho času zase tolik nemáme, tak musím říct, že dneska to bude i tak trochu na vás, protože samozřejmě vy těch aktivit mám připravených asi 5, ale myslím si, že bychom mohli stihnout takové 3, abyste si to zvládli i vyzkoušet. A abyste vlastně i viděli, jak to funguje a jakým způsobem je možné ty aktivity připravit. Takže to první, na co se podíváme, je velmi rychle jeden model učení. Tomu modelu učení se říká EUR. A vlastně je tak, proč ho zmiňuji, tak on hodně souvisí třeba s konstruktivistickým modelem učení a současně se dost často využívá i třeba v rámci formativního hodnocení, že velmi zrychleně vám ho jenom představím, abyste viděli, jak potom následně ty aktivity na to třeba připravovat, když si i tak budete chtít připravit celou výukovou lekci. Ten model, ten akronym, to EUR, znamená vlastně evokace, to znamená nějaká motivace žáků, aby věděli, co se po nich vlastně bude chtít, aby měli nějakou vnitřní motivaci a chuť do toho samotného učení. A ve své podstatě takovou metodou, která se v něm hodně vyplácí, tak je třeba brainstorming. A tak, abychom věděli při té samotné výuce, jak na jakých znalostech, popřípadě dovednostech, kompetencích můžeme s těmi žáky stavět ty nové vědomosti a dovednosti.
To U znamená uvědomění a ve své podstatě se jedná o samotný obsah nebo samotnou látku, která by v tom nejlepším slova smyslu měla vést žáky vlastnímu poznání, to znamená opravdu tomu obsahu, který jim chceme předat. No a samozřejmě na konci musí být nějaké zhodnocení, ve své podstatě se jedná i dost o zhodnocení nejenom výsledků učení, ale i toho samotného procesu učení. No a pro různé aktivity se vlastně, ty různé aktivity, které budu ukazovat, tak se hodí i do různých částí tady toho třífázového modelu a my si ho malinko rozpitváme, abyste věděli, jak s tím modelem, jak s ním třeba pracovat, anebo jaké aktivity je možné zařazovat v rámci jednotlivých fází toho modelu. Rovnou říkám, že ty pětiminutové aktivity právě mohou být, nebo vámi připravené pětiminutové aktivity mohou být vytvořeny tak, že vlastně zapadají do celého toho modelu, respektive do jakékoliv fáze toho modelu. Kdybych se ale měla podívat na tu evokaci, tak já už jsem naznačila, že se vlastně jedná o takový jako brainstorming, o to, co velmi rychle můžete s dětmi nastavit, o tu vnitřní motivaci, o kterou tam hodně jde. A to se dá udělat prostřednictvím různých možností, ať už jsou to nějaké onlineové whiteboardy, které jsem se tady vlastně připravila jenom v ukázkách, protože to samotné, kdo bude na těch aktivitách, tak tady tyto věci ukazovat nebudu, ale samozřejmě budete je mít k dispozici přímo v prezentaci, kterou samozřejmě dostanete na konci tohoto webináře k dispozici. Takže všechny odkazy tam budou, budete tam mít i možnosti si proklikat ty další aktivity, o kterých já se budu zmiňovat velmi okrajově. Já jsem zapomněla podotknout ještě na začátku, že vlastně všechno to, co budeme vytvářet, tak a to ten obrázek vlastně na tom prvním snímku měl hodně podpořit a to je, že všechno, co budeme dělat, tak bude vlastně online. Nebudeme k tomu potřebovat žádné nástroje offline. Když se podíváme jenom velmi zrychleně na to evokaci, tak my potřebujeme vlastně u těch žáků probudit vnitřní motivace, což je někdy strašně složité, obzvláště když třeba o tématu vůbec nic nevědí, anebo se třeba stydí. A doporučila bych možná v té prvé části vaší pozornosti různé typy whiteboardů, ve kterých je možné vytvářet něco jako myšlenkové nebo pojmové mapy, anebo prostě jenom concept boardy prostřednictvím třeba postitů mohou žáci společně sdílet různé nápady. No a pro ten samotný obsah už se potom zase by se hodily různé další nástroje. Já jsem je tady jenom pro ukázku rozdělila do tří takových kategorií, jenom vlastně ukázkami. Je možné vytvářet něco jako, řekněme, onlineové plakáty, ať už více interaktivní, použiju to slovo, i když by se sem úplně nehodilo, tak méně interaktivní. Mezi ty nástroje, které se třeba více blíží prezenčním nástrojům, by se třeba dalo považovat prezy. Ukázku vidíte třeba tady konkrétně vpravo, protože to je takový jako velký plakát, ve kterém určujete cestu, po které jdete, takže jsem to naznačila i tady tou cestou. Co se týká dalších onlineových nástrojů, tak jich určitě najdete spoustu. Máme Canvu, máme i aplikace pro práci s mobilními zařízeními. Já jsem tady vybrala ten poster My Wall a to z jednoho důvodu a to, že v tuto chvíli vlastně vy můžete vytvořit i poster, který je ve formátu MP4, to znamená, že je to takové jakoby video. No a takovou zajímavost, kterou jsem neobjevila, vlastně i trochu objevila, ale vyzkoušela se mi a je to docela taková zajímavost z žáky, když třeba máte potřebu vytvářet větší materiály, jak pro sebe, tak i že žáci tvoří. A to je tvorba samotné knihy, do které se zase dají dát jak grafické prvky, tak texty,
obrázky, to jsou ty grafické prvky, a to všechno je možné vytvářet velmi snadno a velmi rychle. To, co bychom třeba mohli použít v rámci té reflexe, tak jsou potom různé onlineové testy. Dejme tomu, že chcete velmi rychle vytvořit test pro žáky, abyste věděli, jestli danou látku pochopili, tak tady jde spíše vlastně o ty vědomosti. A potom můžeme mít ještě i samozřejmě to, jestli tu látku pochopili, tak to jsou třeba různé další výstupy. I třeba pomocí různých testovacích nástrojů, jako je Kahoot, Socrative a tak dále. Ale tady si myslím, že je dobré i pro současnou situaci zmínit dva zajímavé nástroje. Jeden se jmenuje Vizrmi a druhý se jmenuje Life Worksheets. Jenom bych vás upozornila, že když budete zkoušet Vizrmi, tak je docela důležité se rovnou přihlásit jako vyučující. Ta změna z vyučujícího na žáka a z žáka na vyučujícího je malinko komplikovanější. Navíc vyžaduje vlastně i nutnost přihlášení pro žáky, aby mohli vyplňovat ty testy. Stačí sice Google accounty, ale já vím, že někdy se buď žáci nechtějí přihlašovat vlastními účty, nebo škola nemá vlastní Google účty, anebo třeba vlastně ani Google účty třeba použít nechcete nebo nemůžete v rámci vaší práce. O to zajímavější by pro vás možná mohly být ty live worksheets. Narazila jsem na ně taky úplně náhodou. Musím se přiznat, že velké zkušenosti s nimi nemám, ale na té stránce je vlastně vytvořené i docela dost materiálu, které si můžete prohlédnout. A to vytvoření těch live sheets není zase ještě úplně komplikované. No, ale to, na co bych chtěla, abychom se zaměřili, tak je ve skutečnosti právě ty pětiminutové aktivity. Já jsem vám tady nasdílela samozřejmě QR kód, který budete potřebovat pro to, abyste mohli, výborně děkuji za doporučení, ale ještě k ním něco řeknu. Za prvé se můžete přihlásit, kdo nemá třeba po ruce telefon, tak určitě může přes webovou stránku menti.com. Budete zadávat to číslo, které vidíte v té horní části, kdo nemá k dispozici teď mobilní zařízení. A prosím vás, ještě dřív, než to tak uděláte, a třeba nemáte úplně přehled o tom, o co jde, tak já bych chtěla říct to, co jsem říkala na začátku, že podle toho, jak budete hlasovat, tak potom budeme postupovat i v tom samotném postupu to, co vás nejvíce zaujme a to, co by pro vás mohlo být zajímavé i do výuky. Ale nejdřív velmi rychle představím ty nástroje pro ty, kteří vůbec třeba o těch nástrojích neslyšeli. Learning apps bych doporučovala, pokud je tady z vás většina účastníků, kteří nemají žádné zkušenosti s vytvářením online materiálů. Jsou to velmi rychlé pomocí takového formuláře vytvořitelné aktivity. Sice budete potřebovat přihlášení, ale to mimochodem do všech tady těch nástrojů, které jsem vybrala, ale jsou jednoduché, použitelné prakticky na všechno. Je tam velká škala možností, ať už komplexních nebo jednorázových aktivit. Co se týká Virtual, tak tam jedno velké upozornění a to, já vám je strašně ráda ukážu, dokonce budu strašně ráda, když se mnou budete hrát, ale je tam nějaká základní sada materiálů, těch aktivních, které si můžete doplnit, ale je to omezené licencí, tuším pouze na pět volných tady těch interaktivních materiálů a zároveň pod tou licencí jsou i zajímavější hry, že to je jedna věc, o které jsem chtěla, jasně, Krtek ten vede, přesně tak. I u nás na škole jedna kolegyně na základní škole vlastně využívá toho Krtka hlavně pro opakování matematiky a to už je tam třeba vytvořené, takže to můžete využít. Co se týká Flipity, tak ty jsou zase tak trochu navázané na Google účty, no tak dokonce i na střední, super. Co se týká Flipity, tak ty jsou více navázané na Google dokumenty,
respektive na tabulkový kalkulátor, řekněme, to znamená, jedná se o vyplňování tabulky. Je to snadné, ale potřebujete připojení ke Google účtu a abyste dokázali prostřednictvím, jasně, ty tam jsou taky únikovky, jasně, abyste dokázali prostřednictvím Google účtu vyexportovat do webových stránek tu svoji aktivitu. Chápeš.cz, tak na to jsem narazila úplně zcela náhodou. Je to taková nová platforma, která je ve své podstatě postavená na principu gamifikace a i tak, že žáci mezi sebou si mohou sdílet materiály. Nenašla jsem tam omezení na licence, takže je to zatím předpokládám docela zdarma. Ale jsou tam strašně zajímavé to, že můžete vytvořit turnaj třeba pro žáky, nebo žáci mezi sebou mohou vytvořit turnaj a vlastně za konkrétní body získávají různé postupy, takové jako postavičky, já vám je potom ukážu. No a pokud tady máme zastánce retra, když to takhle řeknu, to znamená lidi, kteří si rádi něco dělají sami a mají třeba rádi retro hry, jako je Pac-Man a takové ty, tak na to, ale jako retro opravdu, ta jedna stránka je velmi retro, tak proto bych doporučila nejvíce hodnotit ty class tools, protože to jsou ty nástroje, které si ve své podstatě budete muset dodělat sami. Já je samozřejmě ukážu, ale je potřeba říct, že tohle je něco, co je pro takové fajnšmekry. Tak, no a teďka už se můžete pustit do toho samotného hodnocení. Nula znamená, že o tu aplikaci nemáte zájem, abych o ní dneska mluvila. 10 znamená, že byste si naopak rádi poslechli, jak ta aplikace funguje, co je v ní možné vytvořit. A to, co vás bude zajímat, tak je i třeba po případě, jak získávat zpětnou vazbu od žáků. A já se v tuto chvíli přepnu vlastně do té samotné aplikace, abych věděla, jak na tom jste a jak se rozhodujete. Rozhodně nenechte nic náhodě a vybírejte sami podle svého uvážení. QR kód vám nefunguje. Vůbec nevadí, běžte na webovou stránku, já to tady ještě jednou skopíruju, menti.com. A volte to číslo, které jsem poslala právě teď do chatu. Jo? Takže právě teď byste to tam měli vidět. Je to 19 58 29 0. Tak a já to možná rovnou i zpřístupním, protože to samozřejmě není žádné tajné hlasování. A my se podíváme na to, jaké aplikace vás teda zaujaly a ono v té horní části, pokud teda nemáte nastavenou tu lištu Zoomu, takže to nevidíte, tak je vlastně patrné i to číslo, i ta samotná webová stránka. Tak, já jsem zaznamenala, že nás tady v tuto chvíli asi nějakých 280, takže já si počkám do takového toho středu, kdy vás tam bude, dejme tomu třeba 200, když uvidím, že už to nepřibývá, tak řeknu konec hlasování a postupně si vlastně zapíšu, které ty aplikace vás zaujaly a ke kterým se budeme nejvíce věnovat. Já předpokládám, že teoreticky bychom mohli stihnout takové 2-3, ale bude to záviset na tom, jak budete zkoušet a s jakými obtížemi se třeba v rámci toho setkáte. Tak. Tak, ještě naposledy pošlu číslo a webovou stránku. Tak jo, vypadá to dobře, vypadá to, že už jste si zahlasovali. Mimochodem menti.com, abych to ještě uvedl, teda Mentimeter jako nástroj, já už jsem tady viděla, že někteří z vás i znají, je za mě jeden z nástrojů, ať už právě by padal do té evokace anebo do té reflexe, do té evokace z toho důvodu, že
Vy chcete velmi rychle nabudit nějakou atmosféru, třeba pomocí, je to možnost dělat takové ty slovní mraky. A na konci, když se chcete zeptat vlastně, co bylo pro žáky nejdůležitější a jestli všemu porozuměli, ten nástroj je sice také omezený, tuším v současnosti nějakými dvěma snímky, ale pro tu rychlou, pro ten rychlý start na začátku hodiny nám to úplně stačí. Tak vypadá to, že zatím vede chápeš.cz, super. No a potom to vypadá velmi napínavě, takže já už to, tři snímky, děkuju. Tak to je dobrá zpráva, protože když jsem to zkoušela naposledy vytvářet více jak dva snímky, tak mi to teda úplně nešlo. Tak, já si teda myslím, že už nás odhlasovalo nějakých 230. Znamená to, že tedy se podle toho mého nástroje, který tady mám, podíváme jako první na chápeš.cz. Já už teďka nebudu sdílet prezentaci, ale budu sdílet různé webové stránky a budu se snažit i do chatu zároveň posílat odkazy, že kdybyste něco nezachytili v tom samotném chatu, tak klidně se zeptejte nebo ptejte se do chatu a já to pokusím se poslat ještě jednou. Jo? Tak jo, takže začneme tedy s chápeš.cz. Tak jo, tak já se tady jenom přepnu, aby chápeš.cz bylo viditelné i pro vás. Já to mám totiž takové komplikovanější vzhledem k tomu, že jsem se nachystala spoustu záložek, tak doufám, že se mi všechno povede spustit na první dobrou. Tak chápeš.cz, tak jak to vidíte, já to ještě samozřejmě pošlu do chatu, když se mi stala výjimečně chat jako zobrazí. Budu povídat a budu to zkoušet. Chápeš.cz je taková docela nová iniciativa, nebo aspoň pro mě nová iniciativa, na kterou jsem narazila relativně nedávno. A ve své podstatě je, tak jak jsem pochopila, více určená pro žáky, ale samozřejmě i učitel se zde může vytvořit svoje hry a vlastně ty žáky motivovat k tomu, aby s ním pracovali a aby se více zapojovali do samotné výuky. Že to, co vlastně první musíte udělat, tak je založit si svůj účet, ale ve své podstatě, když to chcete vyzkoušet, tak v té spodní části se můžete podívat, že zde už byly vytvořeny různé hry a také velmi rychle dokážete odhadnout, i jaká složitost bude potom pro přípravy té hry. Že já se pokusím tady kouknout na to, jaké hry tady máme konkrétně pro informatiku a sice jsem teďka přihlášená, ale to vůbec nevadí. Já bych vám potom docela ráda poslala jednu hru, kterou mám tady pro vás připravenou, abyste viděli, jaké možnosti v tom samotném chápeš.cz se vyskytují a abychom si to i sami zkusili, tak vás potom poprosím, abyste se i do toho, kdo bude chtít, přihlásili. Tak, jak to funguje? Máte tam na to docela i pěkné video. Každá z těch her se skládá z různých úkolů a v rámci toho, že vytváříte tu samotnou hru, tak potom následně můžete vytvořit i takzvaný turnaj, to znamená hledáte, co je pro žáky, nebo zadáte od kdy do kdy třeba mohou tu konkrétní hru hrát, a ti nejlepší se vám potom zobrazí na té ploše v tom seznamu, tak jak hráli. Zatím se mi úplně moc zde nelíbí to, jak získáváte zpětnou vazbu, protože proto, abyste vlastně tu hru zahráli, abyste získali nebo abyste věděli, kolik ten žák má bodů a jak to s ním vlastně vypadá, tak jsem nenašla jiný způsob, než tu samotnou hru odehrát a podívat se na tu listinu. Co se mi ale líbí, tak je tady taková pomůcka, která se říká teorie a do té si můžete napsat základní poznámky k tomu, co chcete, aby ten žák věděl.
No a tady z těch prvních vidíte, že si mohu rozřazovat. Úplně jsem se nesoustředila, takže potřebuju hardware, software a periferie. Periferie. Někdy vidíte, že když to třeba vytvářeli žáci, tak to nemusí být třeba úplně jakoby podle toho, co bychom my učitelé se na to, s čím bychom se vlastně chtěli zabývat, protože tam někdy mohou být i chyby, ale pro ty vaše hry vlastně už tam ta chyba nebude. Tak to je samotný princip toho, jak to vypadá. A no, Quizzes, tady čtu Quizzes. Quizzes jsou sice zajímavé určitě, ale ty aktivity, které tam máte, tak já z nich třeba chápu jako velmi dobrou potom tu aktivitu, kdy hrajete s žáky jako zároveň, ono to má i další možnosti, ale já jsem se nechtěla zabývat vlastně tím testováním, ale spíše vytvářením těch aktivit. Tak, no abyste si i něco vyzkoušeli sami, tak já pošlu do chatu jednu takovou hru, kterou si můžete vyzkoušet a já potom ukážu, jakým způsobem je vytvářena, abyste se to mohli i sami zkusit. Takže do chatu jsem poslala a dám na to, abyste viděli, jak se dají vytvořit ty jednotlivé aktivity a jaké aktivity zde můžete předpokládat. Tak, když se budu chtít tu aktivitu založit, tak vlastně mi úplně stačí, když přejdu na tu úvodní stránku a protože jsem se přihlásila pod nějakým účtem, to bych vám ještě mohla ukázat, že jak jsem říkala, že je to docela spojené s tou částečnou gamifikací, tak v tom profilu uvidíte, když se mi zcela náhodou načte, že v té spodní části získávám i body za to, kolik testů jsem udělala a jakým způsobem jsem hrála. Takže tady jsou různé trofeje, které vlastně můžete získávat. Máte, já jsem schválně i odehrala jednu z těch her, kterou jsem vám poslala, proto abyste viděli, že to funguje. Tak, já jsem schválně i používám tady úplně čistý účet, abyste to neměli vidět se všemi mými možnostmi toho všeho, co jsem už udělala, ale ukážu vám ten princip toho vytváření. Takže jdem na to. Založím si novou hru a v té hře doporučuji nejdřív si zaškrtnout, že ta hra není veřejná, abyste si ji mohli vyzkoušet. No a tohle jsou možnosti aktivit, které vlastně mohu vytvářet. Je takové docela dynamické. Řekla bych, že to splňuje i požadavky pro tu současnou jakoby interaktivní dobu ve smyslu, že to vypadá moderně, že to prostředí vypadá velmi hravě a potom i když to pustíte, tak jsem to zkoušela třeba na mobilním telefonu a je to docela dobře koukatelné. Je tady teda 6 typů aktivit. První se jmenují domy, to jste viděli i v té ukázce, kterou jsem ukazovala. Je to rozřazovaný do různých skupin. Druhá je panáček. Panáček znamená, že vlastně máte několik pojmů třeba a vy v závislosti na otázce vybíráte tu správnou prostřednictvím panáčka. Doplňování testu, typovačky s obrázkem, seřazovačky od nejmenšího po největší, od vlastností a tak dále. Takže to je to, co by vás třeba mohlo i zaujmout. A posledně typovačka, to je něco jako multiple choice. Takže když potom vytvářím tu hru, tak velmi snadno si zadám tu úvodní úlohu. Třeba dejme tomu, já nevím, řekněme třeba poznej, já to dneska mám docela zaměřené na souborové systémy a internet, tak poznej typ souboru třeba. Není to úplně didakticky správně, ale doufám, že mi to teď odpustíte. No vlastně mohu vložit buď obrázek anebo text, tak třeba dám jenom zvuk a obraz. Jinak té spodní části mohu přidávat i více kategorií, jo, takže bych třeba měla zvuk, obraz,
a video třeba. Jo? No a podle toho, co si vložím zde, tak to potom bude patřit i do těch kategorií. Tak, já budu zadávat přípony, tak MP3, jenom jednu třeba, PNG a video. Video třeba AP, ať tam mám něco jiného. Tady v té pravé části si všimněte, že se můžete vložit vlastně nějaký textík, něco, o co by se žáci mohli opřít ve chvíli, kdy chtějí se podívat, jak by to mohlo být správně, nebo chtějí se podívat na nějakou takovou něco jako teorii. To, co jim třeba v současnosti v rámci distanční výuky nemůžeme poskytnout. A ve chvíli, kdy mám hotovo, tak mohu přidat další otázku. Já jsem tam teda žádnou teorii teďka nedoplnila, že mohu pokračovat i bez teorie a vyberu si nějakou další možnost. Tak dejme tomu, že bych si vybrala tu seřazovačku a vezmu to třeba seřať od největší jednotky. Tak, no já jsem vložím teda od největší jsem dala, takže exa, byte, a nepůjdu úplně postupně, takže teda dám gigabyte a třeba kilobyte, jo, nepůjdem úplně. Tak, no a tím mám vytvořený tedy test, no a mohu říct, že publikuju. A to bych asi mohla dát na začátek její jméno, takže třeba zkouška. No a tím, že ji publikuju, já ji teda dám rovnou zveřejnit, já si ji potom nebudu kládat, tak se mi vygeneruje rovnou odkaz a na tom odkazu už potom žáci mohou hrát tu samotnou hru. Já jsem to zkoušela i ve chvíli, kdy jsem nebyla přihlášená do toho účtu a fungovalo to, tak doufám, že budete mít stejné zkušenosti, vlastně fungovat vám to bude. Ano, míchá se ten nástroj přesně pořadí, ano, takže nemáte odkaz, já se omlouvám, tak pošlu odkaz, aspoň na tu jednu z těch her, o které jsem mluvila, a zároveň se tím dostanete i na tu webovou stránku. Tak omlouvám se, nevšimla jsem si, že v chatu toužíte po odkazu. Jinak ta samotná webová stránka je opravdu chápeš.cz bez háčku, bez čárek. Vidíte, že to není zase až tak složité. Tak, no a ve chvíli, kdy já bych se zase přepla do toho svého účtu, tak bych třeba už viděla, kolik bylo odehráno těch her, které jsem vytvořila. Mohu si zkusit i tu hru odehrát sama. Jo? No a potom je tady ještě jedna možnost vytvořit turnaj. O tom se potom samozřejmě sbírají od nejlepšího hráče po toho nejhoršího hráče, který je nejpomalejší. A to už je zase na další vyprávění a proto bych se raději přesunula k něčemu dalšímu. Tady jenom ukážu, že kdykoliv, tady je potom to políčko kliknout na turnaj nebo vlastně vytvořit turnaj. Tam je jenom nutné ve své podstatě vyplnit od kdy do kdy ten turnaj má trvat a kdykoliv tu aktivitu vytvoříte, tak se k ní můžete vrátit, ale nedoporučuji v průběhu toho turnaje. Ten turnaj jediné, co tak je omezený vlastně časem, no a vy chcete potom samozřejmě i nějaké další nastavení, které je se docela čitelné jenom na 3 body. Tam už je dobré, aby se ty žáci, nebo ten turnaj vyžaduje, aby se už ty žáci napsali alespoň nějaký název, nebo nějaké jméno, pardon, jméno. Tak, to byla teda aktivita, která se jmenuje chápeš.cz. Já ještě, duplikovat ty hry, na to jsem zatím nepřišla, jak to je. A co se týká té zpětné vazby, tak to je velmi složité a komplikované. Říkala jsem vám to, že to poznáte ve chvíli, kdy vlastně hru odehrajete. Vidíte pouze, nebo nepřišla jsem na to, možná mi někdo i poradí, vidíte vlastně, kolik těch hráčů tu hru odehrálo a ty hráči to vidí ve svém vlastním profilu.
Jména těch hráčů uvidíte dvěma způsoby. Buď spustíte, nebo na ty, na které jsem přišla, buď spustíte turnaj a potom tam ten název musí, to jméno musí napsat, anebo ty žáci samotní jsou přihlášeni a v tu chvíli vlastně vidíte to jejich jméno. Tak, no a to byla teda ta první ukázka. Já se teda v rychlosti mrknu na to, co vyhrálo dál. A to je Word Wall, takže se podíváme teď společně na Word Wall. Moje teda, musím říct, moje srdcovka, protože já mám tady ty hry strašně ráda a vždycky je mi děsně líto, že ty hry jsou omezeny, že bych musela mít licenci, ale pokusím se vám teďka, snad už to vyjde, poslat zase do chatu odkaz, abyste si nejdříve mohli tu samotnou hru zahrát. A já vám potom ukážu, a tady u toho Word Wallu je dobré, že když tam potom žáci zadají své jméno, tak vy uvidíte, kolikrát třeba ten žák to odehrál, uvidíte i, kolik měl třeba chyb, jak dlouho mu to trvalo a tak dále. Takže to je také dobré vědět to, na to se právě podíváme. Ale nejdřív, abyste zažili ten zážitek toho, že hrajete, tak bych vás poprosila, abyste zkusili tu hru, která se jmenuje Barevné soubory, barvy a barevné soubory. Zahrajete se tam s takovým letadílkem, je to docela, doufám, zajímavé, dokonce i pro středoškoláky jsem tady viděla. A já už zase začnu sdílet, ale chtěla jsem jenom ukázat, že to prvotní, co jsem chtěla, abyste viděli, tak je to, že si zahrajete sami. No a mimochodem v průběhu, nebo ne v průběhu, ale vy vlastně můžete tady u té interaktivní, zrovna této interaktivní aktivity měnit i typ, takže pro žáky nebo pro děti i na prvním stupni a možná i na druhém stupni je velmi zajímavé buď to letadýlko, anebo samozřejmě něco jako Pac-Man. No a jsou to jednoduché otázky a vy vlastně v průběhu toho, jak, na ty otázky, jak letíte letadlem, tak odpovídáte na ty otázky. Takže jak se jmenuje nejmenší jednotka, tady udělám takový velmi zajímavý obrat a dál už pokračovat nebudu, ale ono totiž, když já potom někde nabourám, jo, tak mi to sebere život. Takže já třeba vyberu tady ten velmi divný model. Všimněte si, že jsem nabourala. Tak, jak takovou aktivitu vytvořit? Tak bohužel zase je tam ta nutnost toho přihlášení. Ale já vám nejdřív ukážu, jak to vypadá s těmi výsledky. Pokud už se nám podařilo něco odehrát, tak zde mám ku příkladu už právě statistiku z těch odehraných her a vidím, že na prvním místě se v tuto chvíli drží Martina a že jí to trvalo 44 sekund. Zároveň se mohu podívat i na všechny ostatní účastníky a teda musím říct, že jste byli skvělí, že jste si vás tolik zahrála tady tu hru. Ty hry je tam možné vlastně vytvářet různého typu. Tak a zase, abyste viděli, jak to funguje, tak já si mohu vybrat vlastně 5 aktivit, které už mám vyčerpané, ale to nevadí, já mám tady některé pro vás vytvořené. Když už to vytvoříte, jako třeba tady to letadílko, tak vždycky můžete tu hru upravovat, to je taky dobré říct. A můžete tady v té spodní části upravovat ten samotný obsah a ukážu vám to jenom z toho hlediska, abyste viděli, jak je to strašně snadné pro vytvoření. Zde si zadám název té aktivity a potom už je to vyplnění otázek, úplně stejně, jako byste třeba vyplňovali, já nevím, třeba ten Kahoot, když tady byl zmíněný, nebo třeba i ten Quizizz, no ten Quizizz funguje ještě trochu jinak, ale jakýkoliv třeba i když děláte nějaký multiple choice test, jo. Takže, multiple choice, tady vlastně je možné vybrat i více možností, takže
mohou být dvě možnosti správné. No a když se mi zachce, tak si přidám další otázku. Mohu použít i nějaké jednoduché symboly. To by mohlo být zajímavé třeba i pro ty, kteří, jestli tady je někdo, kdo třeba učí cizí jazyky. Je tam i něco málo z matematických symbolů, ale spíš něco málo, než by ty symboly tady byly. A ve chvíli, kdy upravím tu celou aktivitu, tak já to, co udělám, tak mohu ještě říct třeba, že to bude teďka třeba Pac-Man, nebo vlastně to bludiště, to není reálný Pac-Man, ale je to bludiště. A ty žáci potom hrají i tímto způsobem. Jo, takže tady teďka potřebuji se dostat k barevnému modelu a už mě určitě někdo tady zbaští. Jak sdílet tu aktivitu? To je možná taky dobré říct. Tady rovnou vidíte, že mám sdílet. Buď ji mohu dát veřejně, v tu chvíli potom pošlu těm žákům jenom odkaz, nebo ji nastavím jako hodnocení. Vypíšu čas, řeknu od kdy do kdy a to, co vidíte, tak se mi tady vytvoří právě ten result list, nebo tady se to jmenuje result title a já tam potom vidím všechny ty žáky, i kolikrát to odehráli a tak dále. Takže doporučuji vyzkoušet, kdo s tím třeba nemáte zkušenosti, tak je to fakt moc pěkná aktivita a velmi snadno a velmi rychle vlastně tu aktivitu vytvoříte. Já jsem viděla, že někteří z vás je třeba, to je dobrá otázka. Je tam úložiště her, na to bych chtěla upozornit, je tam úložiště her, které si můžete vybírat, to jsem možná taky mohla ukázat. V rámci toho výběru symbolů si myslím, že tam je i azbuka. Celá hra je v angličtině. Ano, není možné, nebo nenašla jsem překlad do českého jazyka nebo nějakého jiného jazyka. Ten počet her je omezený a musím se přiznat, že jsem zkoušela třeba i mazat ty hry, ale stále mi v těch hrách zůstávají. To znamená, že stačí vlastně tu hru obměnit a ten result list nebo ten result title potom budete mít i jiný pro tu aktivitu, kterou vyberete. Je to omezené tady v těch možnostech, ale zase na druhou stranu má to být, pokud to má být v rámci toho EUR, tak jako motivace se vám to určitě hodí a i jako reflexe. S tím samotným obsahem to není úplně jako takové, jaké bychom si asi představovali. No a já se tady ještě kouknu na třetí aktivitu, která vyhrála. A ne, žáci se prosím nemusí registrovat. Ne. Oni vyplní pouze jméno, pokud to požadujete. Takže to je důležitá věc, kterou je potřeba asi říct, nebo na to byla asi míněná otázka. Doufám, že jsem je pochopila tak, jak jste ji položili. No a koukneme se teda na tu třetí aktivitu. Super, tak jde tam nastavit čeština, no tak to děkuji za upozornění, tak já, vidíte to, že se taky něco naučím při tom webináři, tak to je super, takže děkuji za upozornění, já jsem žila v tom, že je to teda pouze anglicky. No vidíte to, tak už nás znají i ve virtual, tak jo, takže prosím vás, jdeme teďka na další aktivitu, jenom velmi rychle. A kde se ta aktivita nastavuje. Tak já se pokusím teda ukázat vpravo nahoře, je prý, jasně, language and location. Tak ukážu ještě zde, aby to bylo vidět. Zde je můj účet a zde je angličtina a lokace, že pokud víte, že je tam čeština, tak je tady, podívejte se hned na prvním místě. Super. Takže já si to aspoň dám do češtiny a budu vědět pro příště. Jo. Takže děkuji za upozornění a ještě využiju toho času, který mi zbývá a ukážu
Flipity, které bylo na třetím místě, které se umístilo na třetím místě. A ukážu ho přesně tak, jak byste si ho vlastně mohli vytvářet a ukážu i potom z toho, jaké aktivity z těch Flipity můžete získat. To si myslím, že asi to nejdůležitější, protože předpokládám, že potom se s tím dokážete i pohrát. Zase pošlu odkaz, jeden odkaz, doufám, že ten správný. Je teda takový šílený, já jsem ho neskresovala, ale doufám, že se vám na ně podaří kliknout. A ten odkaz je sice takový strašný, ale já to, co jsem vám tím chtěla ukázat, tak já mám tady, jo, vy to vlastně nevidíte, já to samozřejmě nasdílím. Je to odkaz na tabulku, která vám vlastně vyjde z toho, když si aktivitu připravujete. Kde ji mám? Zde. Když se tabulku připravujete, já mám zde vlastně už vyplněnou tabulku a budu řadit do několika kategorií, zase do toho textu, obrázku, zvuku a videa. No a vy můžete získat odkaz přímo na té webové stránce pro to, abyste se do mé aplikace dostali. On vám vygeneruje link, který je potom stálý. A díky tomu stálému linku vy si vždycky tu hru můžete upravit a vždycky s tou hrou můžete vlastně pracovat. A jak ta samotná hra vypadá a jak to vypadá s těmi aktivitami, které vytváříte, tak to vám pošlu v druhém odkazu. Když si spustíte už přímo tady tu aktivitu, tak vidíte, nebo to, co jsem připravila, tak to už je tabulka, kterou si sami můžete převzít a publikovat na web. A přesně tak se i Flipity chová. No a to Flipity, abych byla úplně teda ještě konkrétnější, tak Flipity má neskutečné množství aktivit, se kterými můžete pracovat. To, co je nutné vlastně, tak je připojení k nějakým Google dokumentům a stačí si tu aktivitu vybrat. Někdo mluvil i o únikových hrách, takže vidíte, že tam ta možnost úniku, to hunt je. To, co vlastně potom se vám vygeneruje ve chvíli, kdy získáte ten samotný odkaz, tak já se vám poslala ten průběh a teďka je na čase vám poslat ještě to samotné ukončení, jak to vlastně vypadá. Takže vy, když už To je v pořádku. Když se chcete dostat k té samotné hře, tak sdílíte až ten poslední odkaz a to je odkaz na tu samotnou aktivitu. Ten tu jsem vám teďka poslala do chatu. Takže, a tu vám samozřejmě i ukážu a zprostředkuju. Ty hry ve chvíli, kdy si ji vyberete, tak tohle je ta poslední. Jasně, to je taky ještě... To je ještě taky důležité, já jsem říkala, že je to navázané na ten Google účet a on vás k tomu vyzve ve chvíli, kdy vlastně tu hru budete vytvářet a to samotné vytvoření bych tady jenom chtěla opravdu ve chvilce ukázat. Jo? Je to nepříjemné proto, když si tu samotnou hru vytváříte, ale to už tak u těchto nástrojů je. Takže ve chvíli, kdy si vyberu třeba nějaký konkrétní nástroj, nejjednodušší je zřejmě tady to kolo, a protože mám málo času, tak tady to kolo ukážu. Můžete se podívat, jak to funguje, jsou tam i instrukce, jak vlastně to kolo vytvořit. Jenom abyste mi věřili, že to kolo vlastně funguje, tak já už jsem si ho tady i nahoře předpřipravila. Jenom ho musím najít. Tak. To kolo se vám hodí ve chvíli, kdy chcete losovat třeba referát nebo třeba nějakou otázku, na kterou mají žáci odpovídat, ale taky když chcete vyvolávat nějakého žáka a nechcete se trápit tím, že si žáci myslí, že jste si na ně zasedli. Já si ve své podstatě stáhnu template, vytvořím si kopii tady toho
Googlího dokumentu, a proto jsem říkala, že jsou velmi spjaté tady s těmi nástroji Google. No a potom to jediné, co doplňuji, tak doplňuji tabulku, že tady třeba tam zase, že je to jenom ukázka. Chtěla bych nějaká témata, já se s těmi tématy teď úplně nebudu zabývat, takže tam napíšu třeba jména nějakých žáků. Odpusťte mi, že píšu i malými písmenky. A ve chvíli, kdy mám tohle už připravené, tak to poslední, co dělám, tak je publikovat na web. A ve chvíli, kdy se mi ta aktivita vypublikuje na web, tak získám tady tu šílenou webovou stránku. A v té šílené webové stránce dostanete za prvé tak, jak to vypadá, a za druhé odkazy na link. A tady ty odkazy na link už jsou přesně na to, jak bude to vaše kolo vypadat. Jenom chci ukázat, že ve chvíli, kdy tam něco změním a doplním, dala bych tam třeba ještě další jméno, nebo přibyli by mi do třídy další žáci, tak se to všechno automaticky uloží. A teď, když už se mi to dotočí, tak po aktualizaci té tabulky už mi tam naskočí úplně všichni žáci, které jsem si do tabulky doplnila. Tak, to je asi k Flipity. Samozřejmě, že je docela dobré si ty aktivity zkoušet. Těch aktivit je tam strašně moc. Já mám ještě docela ráda tu hru, kde skládáte do různých kategorií. Pozor, není tam dost často žádná zpětná vazba. To znamená, že se jedná spíše o to, že žáci zkouší skládat a vlastně tu zpětnou vazbu si potom udělá samotný učitel, třeba pomocí print screenu se to žáci udělají a tak. Je tady celá hra, nechci říct bingo, ale vlastně takové uspořádání otázek, to je taky moc pěkná. No a moje oblíbené i hry s pojmy. To vám můžu ukázat, jak třeba vypadá takový word cloud, když do něj napíšete ty nejdůležitější bloky za Scratche. Tak, já jsem se bohužel dostala nakonec z toho svého bloku. Možná bych ale přesto ještě si dovolila i velmi zámečky jsou super na únikovky, opravdu strašně rychle uděláte únikovku i prostřednictvím tohoto nástroje. Já bych si přesto, že mi zbývá ještě, že už jsem přesáhla, tak bych si dovolila ukázat ještě tu poslední, a to už jenom ukázkou, tu, na kterou bylo na čtvrtou, která bylo nejméně reakcí, a to je Learning Apps. Je to, předpokládám, z toho důvodu, že vlastně Learning Apps znáte a proto jste se s ním třeba nechtěli úplně zabývat, pošlu zase nějaký odkaz, abyste si mohli třeba Learning Apps vyzkoušet. Je to velmi jednoduché pro vytváření, dokonce tady můžete vytvářet i celé třídy a sledovat postup těch jednotlivých žáků, že to si myslím, že pro vás bude také velmi užitečné. A zatím jsem nenašla omezení, tak doufám, že tam žádné omezení nenastaví třeba v počtu těch Learning Apps nebo v nějakých dalších možnostech. Takže odkaz máte zase v chatu a já jenom ukážu tu samotnou filozofii. Ta filozofie je taková, že konkrétně tahle aktivita umožňuje mi třídit vlastnosti algoritmu.
já si vždycky mohu zkontrolovat, jak na tom jsem, no, tak vidíte, že o algoritmu toho ještě vůbec moc nevím. Dá se to šířit různými způsoby i do webové stránky, dá se to šířit i na celou obrazovku, anebo se dá šířit ten web, to znamená, pro žáky je úplně nejlepší, když to šíříte jako celou obrazovku. V té spodní části si můžete potom zjistit nebo vidět, že je možné to generovat i, je možné generovat i QR kódy. Já mám tuto hru vyzkoušenou i na mobilních zařízeních a kromě toho, že na tom telefonu je to jako malé, tak celá ty learning apps jsou vlastně napsané v HTML5, takže s tím není nějaká velká potíž a žáci celkem dobře vidí. Learning apps se dělí na dvě části, a to jednoduché aktivity a aktivity, které jsem si pro sebe nazvala jako kombinované. Protože jednoduché aktivity vyžadují, jo, prosím vás, tak tohle vím zcela jistě, že to nemusím být v němčině, ale že čeština je taky fajn. Takže to nejjednodušší, co můžete mít, tak je třeba vytvářet páry. Tady má to vždycky ukázáno, jak to vypadá, když ten pár, nějakou ukázku, jak mohou vypadat ty hry. No a potom to vytvoření té samotné aplikace vypadá tak, že vyplněte formulář. Vyplníte si název, popřípadě nějaký popis, no a tady už skládáte, protože jsem volila aktivitu, kde dávám dohromady dvojice, tak potom musíte ty dvojice samozřejmě vytvořit. Jo, kdybych měla tři dvojice třeba, mohu využít text. Nic mě nenapadá, to je fajn. Tak já zkusím třeba počítačová myš. K tomu si můžu zvolit obrázek, buď z galerie, nebo popisem, tak já jsem zvědavá, jestli mi to napíše, vyhledá nějakou počítačovou myšku. Jo, vypadá to, že tady nějakou mám. Využívá veřejných galerií. Můžete využít i vlastní nahrávku zvuku, to je fajn určitě pro jazykáře, a můžete si střihnout i třeba 10 vteřin z YouTube. Jo? Že to všechno umožňuje tady to vytvoření rychlé té aktivity a vidíte, že aniž bych cokoliv dělala, mám tam jeden jediný pár, tak se mohu už podívat na to, jak ta hra bude vypadat. No, tady to má velmi snadné, propojím a zkontroluji. Jo. Kdykoliv se mohu vrátit zpátky a až pro to samotné uložení budete potřebovat vytvořený ten účet. Tak jo, stihla jsem, co jsem stihla. Doufám, že jste si z toho alespoň něco málo vzali. Pro samotné hraní v Learning Apps žáci nepotřebují přihlášení a registrace, ale mluvila jsem o tom, že vlastně v Learning Apps můžete vytvořit celé třídy a v tu chvíli vlastně už ty žáci tu samotnou registrace potřebují, můžete ji samozřejmě vytvořit i za ně a potom to jenom rozdistribovat. No a pak právě vidíte jejich výsledky. Nevidíte je nikde v průběhu těch her, si mohou odehrát, kolik chtějí a vy ty výsledky jinak neuvidíte. Takže zase je to o tom, že ten žák hraje sám a že vlastně se s tou aktivitou pere sám. Ale tady oproti třeba Flipity má zase tu zpětnou vazbu. Takže já se strašně moc omlouvám, že jsem přetáhla. Teďka v tuto chvíli je právě možnost dotazů, že se určitě ptejte, co vás bude zajímat, pokusím se odpovědět, jenom si tady teda chat dám trošku ve větším, abych ho viděla. A pokud ještě budete mít šanci, podívejte se klidně na to retro, jak jsem o něm mluvila. Každopádně prezentace bude určitě k dispozici a to možná už teď bude zaslaná do chatu. Děkuju. Všechny odkazy tam máte. Jediné, co tam není, tak jsou vlastně ty hry, které jsem vám ukazovala. Ale myslím si, že jakmile se do toho dostanete, tak i deváťáci i letadílka zvládnou a budete na ně pyšní, že to zkouší. Tam jenom pozor na
ten počet těch aplikací. Tak jo, poslední ne, ale určitě je místo na dotazy. Ne, do Flipy ty žáci nepotřebují registraci, vy vlastně už jim pošlete přímo ten poslední odkaz a tam už vlastně registraci nepotřebují. Ne. Jenom kdybyste chtěli, aby si vytvářeli své vlastní Flipy, tak v tu chvíli je to potřeba. Tak ano, já jsem ani nevěřila toho, že toho tolik stihnu. A co se týká záznamu, tak ten bude určitě k dispozici v později, třeba za 14 dní, za měsíc, podle toho, jak se to povede kolegům tady i mé technické podpoře sestříhat a umístit přímo na webové stránky a na YouTube. Tak, webinář má bohužel určenou svoji délku a zase nechtěla jsem vás zdržovat nějakými dlouhými. Ten krtek byl ve Virtual. Tam, když se podíváte do té galerie těch možností, které už jsou vytvořené, tak najdete i krtka. Až se budete chtít někdy vypít slost, tak zkuste krtka. Já chápu, že to bylo strašně rychlé a právě proto je vám k dispozici i prezentace, abyste si ji mohli postupně projít a abyste narazili i na to, co jste teďka třeba úplně nestihli. Není možné, abychom si to všechno zkoušeli, ale já myslím, že to zvládnete. Jinak jsem koukala, že konkrétně na Learning Apps projekt si už dělal jeden záznam, takže ho určitě na YouTube kanálu SIPA najdete. Tak, já tu s vámi ještě nějakou dobu budu, pokud se budete chtít ptát, ale 18. hodina uhodila. Takže já vám strašně moc děkuju za to, že jste se mého webináře účastnili. Jenom říkám, že to byly vybrané typy aktivit a že i tady v chatu zazněly další, které už jsou třeba více testovací, jako je Kahoot a tak dále. I na ty už existuje docela dost záznamů a jsou relativně snadné pro to samotné vyzkoušení. A děkuji za to, že Virtual už je v češtině. Tak jo. Děkuji vám moc krát. Jsem ráda, že jste to se mnou tady hodiny nějakou dobu vydrželi, celou hodinu. Přeji vám krásný večer. A to, co vám za sebe mohu popřát, je hlavně to zdraví a to, abychom se, aspoň za mě, abychom se brzo vrátili už do školy, protože ať už je to jakkoliv a občas na ty žáky trošku nadávám, tak už bych je taky chtěla vidět online. Děkuju. Tak, kdo ještě nestihl prezentaci, tak určitě se posílá i do chatu. A za mě mějte se krásně, naschledanou. Tak ještě tady vidím, prosím, otázku. Co se týká těch aktivit, tak já docela asi nejčastěji tady z těchto aktivit využívám Flipity a Learning Apps a jsou to opravdu 5-minutové aktivity, buď na začátku nebo na konci hodiny, i té online hodiny, protože vím, že si ty žáci mohou to sami zahrát. U těch Flipity i Learning Apps je tam docela dost možností, které můžete otestovat. A já třeba vím, že jsem s dětmi dělala to, že je tam milionář a já jsem tam nastavila nějaké konkrétní otázky a oni už mi potom vymýšleli i další a vlastně závodili mezi sebou, kdo a jak ten milion teda v tom milionáři bude mít. Tak jo. Mějte se. Naschledanou.